Že otevřený to máme, jo. Otevřený. OK, jo. Dobrý zprava. No, teď to zavře ještě ten kousek. To je úplně ideální na cestování, to vůbec jako neduní, no, jako, ale to má hodně hluboký tón, když je to otevřený, no. Hodně. Ale je to taky to není příjemný, je to v pohodě celkem. Otevři to.